Pojďme do ní dokáž, zvoní do piče. Pojďme, vole, půjďme. Pojď to máme dál. Jo. Pojď to. A to je skurvené zdraví. Provadí si. Tak já si dám tepu. Pojď, jdu. Dobré, taky. Vidíš jako ty, pojá, vole, kurva, tak. to je kapr. Pojďme do toho roku Kurva. Pojďte, ještě. Vole, co jenom nohou. To nevadí. Kurva do piče, tak ať to bude. Konec. Díky. Jak je vymrdej dvakrát? Jo. Ale pak jsme na půl dostali, Kurva, kam se je? Úplně v helmu, vole. Nepije. Uvaď tam, Míšo. Hej, Míšo, Ondráško vás zadává. Já vím. Jede to. Točíš to? Točíš to? A vidíš tam něco nejde? Co všechno? Občas zábles na té pravé straně. Hej, musíš to rozbít! Tady budeme na probání, to funguje, to pustí, a ty to nespustíme. Vidíš to, jak to taky vidíš? Musí být nasvícené, pozor. Je to tady? Machala pluje! Machala pluje! Pozor! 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 Nesvětla ven, vychodí! Já pozor! Pojďme! Jo! Mám to! Mám to! Jo! Mám to! Uteď! Chyťte ho, šulína! Máš to! Mám to! Je tak! Ještě! Jo! OK! Já ty opět. Jo, klapka! Je to tu pryč, kurva! Jo, pozor! Nebudu na schody, ty prase! Ne, tam by bylo světlo, pičo, otoč se! Jdi do prdele, vole. Druhý místo vyhrává Tomáš! Ještě? Ještě! Ještě jeden! Dobrá, tě furt nebude. Jo. Rodiče budou mít radost. Dovez toho břecha! Poj. On měl blůzko, to je dobrý teda. No, pojď. MC, halo? Pojď. A už někdo? To jsou sráči. A už to jede! Ukáž ty vole, tady go. Pojďme! Jo! Ale ho...
A je to tam! Neďukat! Pozor, chodr! Kurva, je to tam! To je krcárna! Pavle, točím, jo? Oje, klidně pokračuj, nech se ruší. Světla dost, to by mohlo být dobře vidět. Ale pohni! Ještě! Stopuj. Dobře! To je kosí! To je kosa! Kolik je to ještě minut? No, tak to kosí, Píšo to smrad, vole. Já to taky natočit. Děláš si moc půl, děláš si moc půl. Ne, Jedna! Já nemám právo. dělajte, no, dělaj, honem. Počkej! Počkej! Ještě naleje. Tak co? Je, vole, co, Není. kurva? Ty tu máš zespolu napsané McKinley. Hrápaj ty pičo. Ještě raz. Mroz pičo. Ořech byl zase. No spíš zase, spíš úplně. Ale moje slova se vždycky vyplatí, že Ořechu? Sucking on my titties like you wanted me, calling me all the time. That Bondi, check out my Chrissy behind, it's fine all over the time. What else is in the teachers of peaches? Like sex on the beaches. What? Huh? Right.